Ahoj, vítám vás u další výzvy. Protože bude teďka 22. dubna ve čtvrtek, Den Země, tak jsme si pro vás připravili výzvu, kterou té zemi pomůžeme. Je to recyklační výzva. Pokud doma ještě netřídíte, zkuste třídit. My na Selsku tady taky třídíme, máme tady hned několik košů na plastové lahve, papír, plast a směsný odpad. A jestli nevíte, jak na to, tak se pojďte podívat na naše další video, kde vás to naučíme. Tak s chutí do toho, třídění zdar a ahoj!